Kolega Angličan se usmívá. Tady je Artur Kamidulin z Ruska. A to je pád. Olololololo. Tam byl větrný poryv a Artur Kamidulin ošklivě upadl. A to je nepříjemné. To je nepříjemné a je tam úplně bezvládná postava. To je její, to je nepříjemný pohled. Kamidulin toho podebral vítr, borec UFI, který má z planice skočeno 178 metrů, se dostal a tam mu dokonce, a to je velmi nepříjemné. Teď musí nosítka na plochu a ten větrný poryv tam, ono to nevypadá, že by to byl nějaký velikánský vítr, ale podívejte se, jak ta vlajka kolotá ve větru zprava, zleva. Větrný poryv je, a už se to znova rozbíhá, velice, velice nepříjemné.